No doha. A já jsem Maki a vítám se dalšího Resident Evil Village a minule jsme tady skončili vlastně před těma dveřmama, nebo nevím čím, kam jdeme. Otevřeli jsme to a dál jsme nešli, já mám to brutálně nahlas a já si to zase nemůžu stlumit, že jako vždycky. Nevadí, budeme to mít více dramatické a už věřím tomu, že mi půjde pusa, protože už ta hudba se mi nelíbí teďka. Když už jsem na začátku, taková, jak to říct, že mě tady něco bude nahánět, taková, já nevím, no prostě divná, jo, jednoduše. Ne, trochu mi to připadá, kdybyste šli třeba do gladiátorského toho Říma a šli jste dělat gladiátora. Tak něco takového, mě mi to připomíná. Okej, okay. Hledáme zase nahoru. Očividně to jde fakt těžko. Tak tohle jsem nečekala. You'll be sliced to ribbons before you ever see each other. A to jí vylezlo z rukou? Už chápu, proč mě to tady bude nahánět. A jak tady mám pojpat? Jsem posrala, ne? Čímže se to ošetřuju, tvá ruka je v nebezpečí, nepoužitelná, takže já se nemůžu ani v podstatě vyhýlovat. Ty vogo, vždyť já ti jdu furt naproti, tak co to je? Ty jsi všude! Já chápu, že jsem jí asi měla obejít, nebo nevím, kam mám jít, ale chci jí obejít, jo, chápeme se. Tam nemůžu, dobře, tak jdeme tudy. A tudy, tvá ruka je nepoužitelná, a jakože co mám dělat, se posrálené? Rozbít? Jak jako, když je to nepoužitelný, jak tady mám jako přežít? Chápete to? Přijdeš o hlavu, no to je jasný. Uhni vole, chci jít. Dobře, tak já se teďka nemůžu ani, nebo mám umřít, nebo víte co, jakože asi jako nemám umřít, jo, ale nikam jsem nemohla jít. Dobrý, tak se jdem zase useknout do ruku. Čemu já tady vytahuji pistol, když vím, že o tu ruku přijdu. Ale tím pádem jí jako z té její ruky jako vylezly ty drápy, nebo ty, chápeme se, tohleto. Může mi nepřišlo jako, že by měla něco v no, ono to fakt je, jde vůzný, protože předtím je neměla. Tím pádem teďka si musím počkat, už vím, počkám si na to, až tady obejde tenhle ten stolek, počkám si na ní, nevím z jaký strany asi půjde, pak to švihnem na tu druhou stranu. Tudy. A teda zkusíme tou mojí ručičkou, kterou vlastně... Utětá ruka. Žiž, otevírí se, ona ještě přijde. Ty vole, hni se, ne? To jako ještě musím. Ježišmarja, to nemůže jít rychlejš. Ježišmarja, běž, ne? Teďka jsem asi nevzal nějakou tu věc, co jsem tam mohla vzít, ale to mě teďka fakt jako v tuhle chvíli nezajímá. Zase chápu, že ona je nasraná, že jsem jí zabila tu jednu dceru. Nedivím se. Dobrý, já ten klíč mám. Díky bohu. Takže chápu, že je naštvaná. A další ruka. My se někam dostaneme nahoru? On to je výtah. Teďka jsem možná asi utekla, sice jenom na chvíli, ale určitě jsem trochu utekla. Jinak... proč já v každém dílu? No to si děláte prdel, ne? Jo, určitě mu teďka bude fungovat, já chápu, že mu určitě fungovat bude, ale měl bys si když už obvázat, aby to začalo fungovat. My se dostaneme nahoru, skvělý. Už funguje, už mu nespadne. Víte, to je takový ten moment, jak máte v některých filmech, jak mu utěj hlavu, utnou hlavu nebo tělo a to tělo se takhle sesune. Tak tady to bylo s tou rukou. Ježiši. Tady jsou nějaký vlkodlaci zase, nebo jak se to tady jmenuje? Jo, ne, tak tyhle ty. Jak to, že jsou tady venku? Ono jich tady asi bude víc. Tohle se rozložilo. Slyším je, sice nevím odkud. Nožíček. Vyzvednu. Tamhle. Ježišmarja. Další spadnul. Umřel si už taky skvělý. Tady ještě kouknem takhle na ty strany. Vím, že se tam tudy nemůžu dostat. Kouknem tady na všechny strany, ano. Tam se ještě někde opět vynořil. Ono to zní jako, kdyby to bylo za mnou. Možná tam nějaké je, jo. Ale zatím tenhle ten... Toho zabijeme do toho, do... Jo, byl tam za mnou. A kolik jich tady zase je. Jinak by mě zajímalo, co je obecně tohleto jako za lidi. Já chápu, že to nejsou lidi, ale... tady je ještě vylejzáš. A ještě tamhle vylejza. Proč oni jdou furt tý soše, jak mají mariaci za sochou. Dobrý, jsi mrtvej. Kde vyleze další? Ještě nějaký tady určitě bude. Tak asi nebude. Hudba už není.
Ale řekla bych, že ještě někde tady někdo bude. Jdeme zkusit tyhle ty dveře. O, jo, dostaneme se teda dovnitř. Tím pádem jsme se zase měli dostat někam dovnitř, kde to je, nevím kde. Tady jsme možná ještě nebyli. Zamčeno z druhé strany, jak neobvykle. Mapa hradu. Jo, my půjdeme zase směrem nahoru, jak neobvykle. Všimli jste si, že tady to je furt směrem nahoru? A tenhle klíč už jsme měli jednou. Mi přijde, ne, ten jsem, i když ten podle mě už tenhle ten znak někde byl. No, tady něco taky bude. Ujti. To je hnusný zvuk. A já si za tím zvukem budu muset jít, ale dolů se mi nechce. Uj, jdem sem. Uj, to je tady, uj. Dobrý. Mlpej, za mnou to nejde, že ne? A proč to zní, kdyby to bylo za mnou? Já chápu, že za mnou to není, ale očividně to bude v místnostech, kam budeme muset jít. K něčemu to možná bude. Strašně to divně heká. Takže jdeme jít i na tu druhou stranu, kde to jasně je tady taky zaseklý, že jo? Ukaž mi hlavu. Do kolínka jsi to dostal. Musíš, Mlpej? Jo. A skřínka, prozkoumáme to. Máme jeden. Tam rovnou strčíme a doufám, že tam bude něco užitečného, že když to musím na to použít. O, náboje, aspoň něco. Sice do odstřelovačky, já tu ještě nemám, pokud se nemýlim. Tím pádem i ještě něco tady je. Teoreticky by mohlo být i vlastně tady v této místnosti ještě něco. Jo, prozkoumat. Ok, tím pádem tady nám popsali její zrození, v podstatě to není klasický, jo, i dokonce to mají i nakreslený. Není to klasický upír, ale vlastně to je jak přeměna z much do much. Zní to divně, ale taková divná transformace v podstatě. Tím pádem mě už nenapadá jako, že, ano, odsaď si to můžu otevřít. Kdybychom něco měli a tohle jsme, jo, to jsme už četli. Takže tudy jsme vyšli a očividně tady už nemáme nic na prozkoumání, tím pádem asi jdeme do lu. Čelný prach, šrot. Řekla bych, že teďka se trošku přichystáváme zase na nějaký fight s někým, možná s nějakou z těch dcer, možná, odemknout. A teďka, dobře, tak jsem čekala, že už tady teďka na mě něco vyskočí. My jsme se dostali tudy. Jo, zpátky jsme si to otevřeli, cool. Tím pádem, nevím kam teďka máme jít. O do prdele, to nebyl dobrý nápad. Kam teďka? Tady mám zdrhat zase přední? Zbláznila, ne? Já s ní nechci bojovat, co když ani budu střílet? Já si nic neudělá, ne? Ona chodí v celku pomalu, ale i tak má dlouhý nohy. Ona přišla tudy a já sem zase můžu jít. A já chci utíct, já nechci, aby se mnou bojovala. Fuj, asi máme jít sem. To vypadá povědomně. Nebo tudy jsme už šli a vlastně my máme utíct z toho. Tady jsme zabili tu jejich dceru. Vůbec nevím, kde se nacházím. Tak jdeme zpátky, uvidíme, co se stane. Na dvě. Máme masku zármutku. No, teďka jsme tady snad prozkoumali ty vogo půlku mapy, než jsme se vůbec někam dostali. Budiš. Tohle jsme dali, tím pádem jsme teda dali oheň. Ještě nám chybí tři, bychom skoro nic nenašli, když se to tak vezme. Zároveň. Naše matka Miranda nás furt otravuje a koukám, že tady to nemám prozkoumaný a zároveň ona je furt venku. Tam se mi moc nechce chodit, že jo? No doháš! Pardon. Pardon za výkřiky, ale bylo to fakt nečekané a hnusné. A já potřebuju nějak najít, že jo, nějakou místnost, kde budou, jak to říct, okna. How's it feel? Jaký je to pocit? Nemám páru, ale chci pryč a chci najít okna, protože ty sestry. Tady mě otravujete taky? Bude to fungovat tady? Doha je nebude. Dobře, tady to asi nebude, já musím být v tom křídle, kde je ona, ale najít, ne, bude to i u mě, tak já jdu směrem nahoru. Možná bude furt za mnou. Víte, co já udělám? Schovám se vám. A uložím si to. Já si to uložím, protože jasně tady potřebujeme tu kouli a kouli ještě nemám. Hele, to tady bylo předtím taky? Možná jo. Já musím jít zpátky. Nechcete mi něco prodat? Já něco prodám a třeba tam něco bude. Všechno prodáme. Nic nechci, to chci. Všechno jinak chci, jak.
Tak jenom tohle to teda. Zásoby, můžem tady něco mít. Náboje, ale to... Jo, ale možná věci. Vypadá celkem zajímavě. Ale spíš si možná vyleším něco, pokud to jde do 3000. Já mám 17, to je celkem dost. Celkem dost. Možná radši ty náboje si koupím do toho. Sakra, tak tady se mega s tím blbě. Nebudu to zdržovat. Jo, možná si ještě vytvořím náboje. Ať to zdržu ještě dílom. To se konečně setkáváme. Ok, tak já jdu teda těma dveřma. Dostanu se vůbec tudy někam? Já si myslím, že zrovna ne, ale jí zrovna tam nešlo, jí nudy obejít. Sakra, tudy bych chtěla jít. My jsme tady v pasti. V podstatě. Tady nejde nikam zdrhnout. To jsme prostě v řiti. Tak a zkusíme jí obejít. Moc mi to nejde, ale dobrý. Obešli jsme to a jdeme směr nahoru. Třeba tady bude někam víc lepší utíct, nebo nevím, jak to popsat jinak. Víte co? Jak jako tady to nejde rozbít? Tady by to bylo tak ideální. Už tam stříš asi po desátý, protože vždycky to rozbíjíš. No co? Na poprvé jsi to rozbila a vím, že už jsi do toho středu obou asi desetkrát vždycky si stěžíš na to, proč to nejde, ale ty jsi to rozbila. To je jedno, ale má tady být ten vítr. Kam člověk pak má jinam chodit, když tady je všechno zabranýho? Jdu pryč, jdu nahoru, já jdu od vás. Nechci být vaše kamarádka. Kam jinam byste šli? Já zkouším utíkat kamkoliv, ale tady nic není. Ale jdu dobře, možná. Jdu úplně blbě, to musela být dojela, typuju. To bylo doprava, že jo? Jo. Ty dveře jsou prostě blbý, tam nejsi, to není vidět, tady nic není. Jos také. Ní. Prostě ty dveře by měly být třeba červený nebo bílý, aby to bylo vidět. Takhle to není vidět. Maska rozkoše. Tohle si rozbiju. Vezmu si. Prostě tam není vidět. Prostě má to být více přehledné, jednoduše. Už sice sedím, ale zvednu to. O, stříbrný prsten. Tím pádem už máme všechno. Ne, nemáme, sakra. Nevím, prostě v tom sálu rozkoše. Všimli jste si, že tam ještě bylo u tohleto proskoumat. A budu proskoumávat tohle. Je můžu ho otočit třeba? Teď nevím, co se udělalo. Už vím, co se udělalo. Dobrý, tak jdu pryč. Nezajímá mě, že jsem tam něco nechala. Jdeme dál. Tady je celkem by mohlo být dost věcí. Proč já se tady do prdele zase ta týpka, víš co? Uhni. Tam nechci s tebou, já nechci s tebou kamarádit. Kam mám jít? Zase si kousni, no jasný. Není to ta holka, co má strašně ráda tu krev? Dobrý, proskoumat. Studený van, ano. Já tam chci. Vítám tu bombu, co jsi sebrala. No ale jaký? Jo, tahle bomba. Musíš ji hodit. Ale jak to mám vědět? Kdo člověk má vědět, že si do toho má hodit? No to je ale čupka. Víte co, já bych se měla asi vyhýlovat, ale jak se to zase dělá? To je něco jinýho. Jo, proklínám tě. Zůstaň si v tom studeném větříku. No, už mrzneš. Krása. Čílená čarodíka. To čarodíka nebyla. To byla jedna... tohle. Nevím proč, ale mě se strašně líbí tyhle ty jejich krystalové trupy. Zní to divně? Ale jako ty sochy, jejich, to vypadá mega hustě. Jo, nás tady zavřelo a mě ukazuje ještě, že by tady něco mělo být. Ale to je otázka, že jo? Jo, tady. Zvednout. Nebude tam třeba něco vidět? Protože tohle bych zrovna, jak to říct, no... jasný, že tam něco bude. Zrovna bych si tohleto nebrala. A jo, to zvířecí lepka. Ok, tím pádem máme dvě lepky, podle mě, do toho. A momentálně se mi teda otevřelo, jasně, chápu. Prostě jsme to museli najít. Tím pádem zvířecí lepku dáme sem a vlastně... se nám to otevře, najdi 4 masky andělů, ano, 2 ze 4, tím pádem by mě tady měla začít otravovat Miranda, ne Miranda, proč já jim říkám furt Miranda, já vím, že jsem si to spletla, i minula, tak tam nejdu, můžem to obejít třeba, tohle hezký pokoj, jestli teďka vylezu a bude tam zase ona, dobrý, tak já si očividně nahoře, někde, tím pádem bude směrem ke mně, takže já si tam dám tu hlavu,
A já potřebuju ty 4, což jsou tady. Krása. Tím pádem mi začne hořet další pochodeň. A já se budu muset dostat, nevím, ne, jak jakože on se mi tady zasměje, to byl asi ten týpek tam. Teďka opět začíná taková divná hudba. Já jdu sem do jídelny. Kde prostě tady ještě něco mám mít. Jdem ven. Nádvoří. Tady jsou prostě ještě věci. A operní sál. Tam podle mě budu muset jít. Ale jsme tam moc neprozkoumali. A opět tady začínají vylejzat ty zrůdy. Že by klavír? Tak jakože to mám mačka. Já neumím noty, teda na klavíru nemám noty. Jo, už to počkat, už to mám. Vážně tady budu hrát noty. Cool. Něco jsme teda udělali. Začalo to hrát samo, to by se mi radši líbilo víc. A asi Mozart ze mě nikdy nebude. O, něco se mi otevře. Konečně ten klíč, jo. Bože, konečně, tím pádem. Kde ho můžeme použít, protože ho chci použít a ten se napoužije níž v tom sklepení, pokud se nemýlim, pokud se mýlim. Jo, operní sál, to je prostě pode mnou, skvělý. Takže jdeme nejdřív nahoru možná, protože tam předtím byla ta, jo, tudy mám jít. Matka Miranda, ta druhá. Já furt to pletu. Ona byla nahoře, že jo? A tipuju, že tam furt bude. Jak jakože je zamčeno z druhé strany, sakra, tak to, jak se tam dostanu? No tak odsud. Jinýma schodama zase. Úplně nesnáším. Čekám, kdy zase na mě tady něco vyskočí, co mě bude chtít zabít, rozsekat, cokoliv jinýho. Dobře, tak jsme nakonec našli teda to něco, co jsme nechtěli. My jsme chtěli ty horní dveře a ne ty spodní. Odemkli se. A to je rakev. Rakev, ale něco tady seberem, tady určitě budeme do tohle střílet, dobře takhle. Bych to spíš jako zapálila nebo něco takovýho. Pak klíč. Můžeme se dostat sem? Bombou. Bombou, taky si myslím. Pomůže to? Jo. Ne, že ne, ale myslím si, že ten čutr by mě trefil do hlavy a já bych tam ležela. A jo, takhle to tím pádem zapálíme. No konečně, boha. Stračit se musela do toho svůj rypák. Co teďka tam najdem? Řekla by, že nikoho živýho. Ale nějaký poklad tam najdeme. Azurové oko, ne, že ne, je fakt mega moc dobrý. Teda hezký, takhle. A plno kostí. Jenom samý hlavy skoro, divný. Tím pádem se můžeme dostat opět pryč a tipuju, že mě zase někdo začne nahánět, takže já bych to tady ukončila. A příště se půjdeme podívat na tyhle ty stejné dveře. Nebo kam potřebujeme teda ten klíč, ale směrem nahoru, teda pokud tam najdu ty schody. Doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus.